jak jsem tam machroval před lidmi v klidu, ale dohrajou Němci, přestane pršet, vyschne to. Vybrali jsme rozhodčí s nejvyšší kvalitou v extralize. Co jsme vyrůstali na Rybníku, tak jsme si to aspoň připomněli. Ta atmosféra byla fakt opravdu neskutečná. Tyhle utkání vyhrály hostující tým. Výborný zápas pro fanoušky. Je tam pořád ta výjimečnost, to množství diváků, ta mediální pozornost, a to, že se hraje pod otevřeným nebem. Extraligová sezóna 2020-2021 přinesla 1368 hokejových utkání a navštívilo ji poprvé přes 2 miliony diváků. Litvínov a Sparta se prvně v historii utkali mimo naši republiku a jejich novoroční zápas pod širým nebem zhlédl v Drážďanech více než 32 tisíc diváků. O2 TV Sport připravila 7-hodinový přímý přenos nejprve zápasu druhé německé ligy a po něm více než hodinové studio před duelem dvou tradičních rivalů. Poprvé v akci se ukázala O2 TV helmetkem, kamera na hlavě rozhodčího. Open Air 2020 svým přesahem vystoupal na piedestal uplynulého extraligového ročníku. Sparta tehdy vévodila soutěži na prvním místě tabulky a chtěla potvrdit své exkluzivní postavení. Ale 13. Litvínov řešil sestupové patálie. Na poslední Pardubice totiž držel náskok pouhých 3 bodů. Odstartovalo největší utkání základní části sezony 19-20, souboj v Drážďanech mezi Litvínovem a Spartou. Domácí Litvínov, který byl pozván sem na ten Open Air Double Game. Samozřejmě v těch žluto-černých krásných dresech také Sparta má speciální dresy pro dnešní zápas. Utkání odstartovalo, je to David Tomášek, který jako první hledal Michala Řepíka, smejkal. Sparta nasadila hned tu svou elitní formaci, tedy formaci Michala Řepíka. Na straně druhé je to lajna Martina Hanzla se Samsonem Mahbodem a Richardem Jaruškem. Poprvé v akci také domácí barva Jarušek. Ještě kotouč, který sbírá Tomáš Dvořák. Už v Karlových Varech byl Tomáš Dvořák v podstatě s kompletní rodinou, protože z Karlových Varů on přišel do Sparty a také sem do Drážďan. Přicestovala přítelkyně a rodiče. Beka, který si zvyká na nového parťáka. Při tom zranění Milana Jurčiny. To Jan Košťálek, který nastupuje po boku Tomáše Dvořáka. Trávníček vybojoval kotouč v rohu kluziště a obrovská příležitost Lukáše Válka. Jurčík zabojoval u mantinelu. Ale teď odkopl kotouč, Machovský ho má za brankou. Hezký průnik středem kluziště. Forman pech hned zaparkoval před Janusem a nakonec do něj narazil. Nikdo z litvínovských hráčů ale nešel trestat a pech se omlouvá. Teď Janošík dal kotouč Hýblovi a střílí Lukeš. Ještě František Lukeš, Janošík a Machovský má znovu problémy. Instruuje své obránce, aby rychle šli za kotoučem, který se odrazil zadnímu mantinelu. Hýblova střela teď skončila na brusných Košťálka, ale Lukeš ještě drží Litvínov v útočném pásmu. Tečovaná střela, která nakonec trefila vnější oblouk Machovského branky. Michal Trávníček nikdy nebyl kdo ví, jaký střelec maximum během jeho extraligové kariéry. Bylo 11 gólů v jedné sezóně. On je to ten hráč, který je nepříjemný. Protihráči ho hodně nemají rádi, ale o to více je oblíbený mezi litvínovskými příznivci. Uvidíme první přesilovku. Byl to Tomáš Dvořák, který se provinil proti pravidlům. Robinštír ukazuje dvojku za podrážení. Severočeši o podobném zápasu uvažovali už dříve na našem území. Nakonec se ale rozhodli spojit síly s německou agenturou, která nabídla uspořádat rekordní akci na fotbalovém stadionu Dynama Drážďany. Prvotní myšlenka tady už byla před let, ještě předtím dříve, že bychom něco takového zkusili v Teplicích na fotbalovém stadionu, a protože tam to pak z ekonomických a jiných důvodů nešlo. Vím, že proběhla i myšlenka nějaká, už v té době se zmínili Drážďany, fotbalový stadion, že by tam to bylo taky možné. Ale tím tak nějak zaslo a tuhle tu finální s tím přišel Kamil Burda po konzultaci s Petrem Macholdou, takže pak se začalo na té myšlence pracovat.
S plánováním této akce jsme začali rok předem. Ze všeho nejdřív jsme na trávníku vytvořili centrální podkladovou plochu z písku, na níž jsme položili plastové desky a na ně pak chladící trubky. No a poté už začala samotná výroba ledu tak, že jsme na trubky stříkali vodu. Led vznikal zhruba 14 dní. K propojení ledové plochy a chladících jednotek bylo zapotřebí položit potrubí v délce 150 000 metrů. Samotná ledová plocha je pak protkána 117 000 metry trubek. Naším cílem bylo vytvořit vrstvu silnou 5 až 6 cm. Když řekli, že vlastně my se akorát tak jako připojíme k té německé straně, tak jsem řekl, jo, tak to bude v pohodě, to bude paráda, tam akorát jenom jim řekneme, co potřebujeme a bude hotovo. No, tak úplně nebylo, protože to samozřejmě obrášelo tisíc dalších věcí, které najednou vylezaly na povrch a my jsme je museli řešit. Kolikrát se přiznám, jsme řešili věci i za německou stranu, když neměli oblečení pro svoje hostesky tam a vůbenice a tak dále, tak tím, že oni jsou tak jako řeknu, zvyklí jet v nějakých kolích a my jsme tady ty flexibilní, který furt vymýšlejí, co by se, jak by se dalo udělat, aby to fungovalo, tak tím jsme měli navrch a pomáhali jsme jim v hodně věcech, spíš jim řeknu. Člověk, když by to dělal sám, asi neví do čeho, jak by to bylo daleko horší. Tady oni s tím měli vlastně zkušenost, co jsme se bavili už předtím s klukama, co to hráli vlastně ty dva roky zpátky, myslím. Říkali jaký, že to bylo parádní, jako atmosféra, všechno, tady ty zážitky, takže tím, že měli nějaké zkušenosti a na skice asi nějaký třeba i problém menší, větší, tak asi věděli, jak zareagovat a ve spolupráci s tím naším vedením asi se to zmáklo. Ticketing na zápas byl řešený německou stranou a my jsme akorát dostali požadovaný nebo dohodnutý počty těch lístků, ať už to bylo stání, sezení, anebo VIP a různý ty sektory. Vím, že to byl ten stadion rozdělený na 4 části, protože vlastně se zúčastnili 4 kluby. Co jsme ještě uvažovali, tak v té době, když jsme o tom tak nějak přemýšleli, tak byl Chomutov, že bychom ty největší rivalové, co jsme byli, nebo náš největší rival takhle v soutěži, i co se týče vzdálenosti, nakonec z toho vylezla Sparta, protože taky vzdálenost byla v pořádku, dosahově dostupná pro ty fanoušky. Se Spartou máme vždycky nabito, takže tam nebylo jakoby o čem diskutovat v momentě, kdy Chomutov už nebyl ve hře. Slovenský obránce rozehrává až z vlastního pásma. Do toho útočného kotouče nahodil Lukeš. Spartě se nepodařilo vyhodit. Lukeš na vrcholu kruhu pro vhazování a Machovský teď sevřel hlavně střed své branky, to byla dobrá rána někam pod lapačku. Dalo se čekat, že v posledních dnech v zápasech po Vánocích se hráči hodně snažili předvést to nejlepší, aby v sestavě zůstali. Hlavně ti, co to mají na hraně. Říkali oproti minulým kolům žádné změny, tedy s tou jedinou výjimkou v brankovišti Litvínova. Teď Machovský má problémy, kotouče za ním v brankovišti! Ale Robin Šír rozpažuje, Machovský tu poměrně jednoduchou střelu od mantinelu neviděl, skončila mu někde pod rukou, nakonec za ním a gól z toho není. Do akce se v O2 TV Sport zapojila celá hokejová redakce a připravila 7-hodinový program s přímými přenosy 2 hokejových utkání. Čeští fanoušci tak nejprve odpoledne mohli sledovat přímý přenos 2. německé ligy, aby si posléze od 8 hodin večer vychutnali extraligovou lahůdku Sparta Litvínov. Ty přípravy byly skoro půl roku, takže půl roku jsme se na tu akci chystali. Dostali jsme nabídku vysílat i německou ligu a samozřejmě pokud už máte na místě veškerou techniku, máte na místě přenosové vozy, tak se samozřejmě nabízí ta možnost vytvořit ten přenos jako celek a vzít i ty další související akce. Takže velmi rádi jsme nabídli německé protistraně, že jí vyrobíme přenos i z jejich zápasu. A v podstatě to byl takový trochu trénink na tu hlavní večerní akci. Německá strana si přivezla redaktory, kameramany do studia, svůj satelitní vůz plus produkční a to bylo všechno. Jinak vlastně kompletní technologický rámec jsme zajišťovali my. To znamená veškeré kamery, veškeré technické, technologické vybavení i pro německou stranu, jak pro pokrytí hokejového utkání německé druhé ligy, tak pro studio MDR na místě byly zajišťovány z našich zdrojů. Když jsem byl na první oblíce přibližně rok nebo několik měsíců před utkáním a viděl jsem poprvé stadion, kde se bude hrát, byť jsem se spolu podílel
na operaci na mistrovství světa, kdy se hrálo úvodní utkání Německo a Spojené státy na stadionu v Schalke, tak i tak pro mě ten pohled z hlavní tribuny stadionu pro 30 000 fotbalových fanoušků na místa, kde někde přibližně uprostřed fotbalového hřiště bude postaveno malinké kluziště, byl impozantní a říkal jsem si, bude to něco extra, protože 30 000 diváků na hokeji v takovéhle aréně bude bezva. Pro nás to znamenalo samozřejmě spojit se s německými organizátory, s německými úřady, protože vjezd přenosového vozu do města jako velké technologie, velkého traku není úplně jednoduchý a potřebujete speciální povolení. Zároveň je potřeba u německé agentury objednat veškerá povolení pro provoz bezdrátových vysílaček, bezdrátových kamer a tak dál. Představte si, že pro každou použitou frekvenci potřebujete speciální povolení, takže to bylo poměrně rozsáhlé papírování. Celá ta dramaturgie vzniká tak, že naše hokejová redakce se sejde a vlastně každý si řekne své nápady a potom se nějakým způsobem určuje, jak se zpracují a do jaké části toho zápasu a v jaké podobě se zahrnou. Dvakrát jste uspěl v zápasech Winter Classic. Jak na to vzpomínáte? Já na to vzpomínám dobrým, protože za prvý, jak jste řekl, ty dva zápasy oba byly vítězný a pochopitelně vždycky tyhle ty zápasy mají trošku nebo vybočují z těch běžných zápasů, který hrajete z těch 52 zápasů v extralize. Tady tenhle Winter Classic je jiný prostě pro všechny aktéry. No a pak, když jsme se chtěli podívat na to, jak to funguje ve světě, tak nám k tomu posloužil Ondřej Pavelec, který zažil opener na lavičce New Yorku Rangers. Možná se můžou fanoušci ptát, proč jsme nevzali aktivního hráče, ale paradoxně nás napadlo, že zrovna náhradní golman, který v uvozovkách promrzne celé to utkání, je tím nejlepším respondentem. Já jsem musel mít i bundu pod vestou a samozřejmě kulicha, rukavice a dvě deky jsem měl, myslím, na sobě hozený, takže i přesto mi byla zima, takže já jsem se celý zápas modlil, aby se Henkovi nic nestalo, abych tam nemusel jít, protože já jsem měl i rukavice někde stranou, takže já jsem neměl ani hokejový rukavice na sobě, já jsem měl mé zimní, takže si nedovedu představit, kdybych potom tu ruku dal do těch rukavic a jak by to vypadalo. Oproti běžným televizním utkáním obohatili Open Air v Drážďanech rovnou dva hokejoví experti. Volba padla na Jakuba Korejse, který pod otevřeným nebem hrál před 4 roky v Kometě Brno, a na Jiřího Tlustého, jenž nastoupil ke 450 zápasům v NHL. Samozřejmě to potěšilo, jelikož jsem si zápas pod čirým nebem sám nezahrál, tak aspoň v druhé sezóně, když vlastně komentuju na O2 TV Sport, tak jsem si mohl vyzkoušet aspoň roli celý to zázemí toho outdoorového zápasu a byla to příjemná zkušenost. Inspirace pro tvorbu programu přicházela i ze zámoří. Na jednu stranu bylo nutné vyřešit jeho proměnou délku mezi oběma zápasy, na druhou jej naplnit zajímavostmi tak, aby byl atraktivním předskokanem výjimečného sportovního zážitku. Jak mají NHL Road to Winter Classic, tak to je naprostá paráda, tomu se těžko můžeme tady přibližovat, to je něco neskutečného. Jak mají zmáknutý ten program, ne před zápasem, ale třeba týden, měsíc před tím zápasem, takže z toho se dalo určitě něco čerpat. Možná jste si všimli a řekl bych, že drtivá většina diváků všimla spartianského kustoda Josefa Tomy, že není oblečen, ale ono to není tím, že by tady bylo teplo, ale on Josef Toma je skutečně blázen a tomu je teplo vždy a dokonce před zápasem říkal, že tady je větší teplo než třeba na litvínovském zimáku. Takže zima tady doopravdy je. Baránek! Ještě litvínovští mohou dorážet! Tak zatím je to Verva, která má více příležitostí. Lukáš nebyl ostlačen. Rána Marka Baránka a Spartané jdou ve třech proti jedinému litvínovskému obránci. Velká příležitost Sparty. Rána Janus chytá. Smejkal. A zase přečíslení teď spartianské, 2-1. Řepík vracel kotouč a zase skvěle Janus. Petružálek se prorval do útočného pásma přes Poizla. Ale Sparta se osvobozuje, je v pásmu středním. Kotouče Ščotka, Lukáš. A ještě jedno střídání na obou stranách, posledních zhruba 15 vteřin. Blaine rozehrává, Smejkal se vydává za kotoučem, u něhož bude první. Za ním Říha,
Smejkal. Řepík to zkusil, také od mantinelu zajímavým způsobem. Lukáš podrží kotouč, ale už se v první třetině nic nestane. Příprava hokejového utkání pod otevřeným nebem přináší spoustu úskalí. Jedním z nich je počasí. Odpovědi na otázky, zda bude teplo nebo zima, zda zaprší či zasněží, v létě při přípravách opravdu nedostanete. Jdete zkrátka do rizika s tím, že musíte být nachystáni na všechny možnosti. Toho počasí jsme se samozřejmě báli, protože to byl tak jako řeknu jediný faktor, který to mohl ovlivnit tu návštěvnost. Nějak když jsem koukal na ty předpovědi, tak jsem spíš doufal a věřil, ale navenek jsem tam machroval před lidma v klidu, ale dohrajou Němci a přestane pršet, vyschne to a my hrajeme úplně už za krásného počasí. No. Ono to tak vyšlo naštěstí, takže ten stadion se naplnil a těch 32 tisíc tam bylo a za to jsem strašně rád a že i ty lidi si to mohli takhle užít. Všichni měli obavu a že i ta druhá německá liga hrála za toho deště. U nás naštěstí přestalo pršet. Myslím, že i lidi, že to počasí nebylo ideální, to zvládli v atmosféře prostě vynikající a zároveň myslím, že s tímhle se prostě počítalo, když někdo pořádá takovouhle akci venku, takže za mě určitě žádný zádrhel nebo problém. Nebyl. My jsme to chodili kontrolovat vlastně, jak oni hráli, jsme tam měli nějakou prodlevu, že jsme nevěděli, kdy vlastně budeme nastupovat. Takže jsme koukali a člověk potřeboval deštník, aby se jich mohl vůbec jít dívat, takže jsem říkal, doufám, že se nám to vyhne. Vyšlo to fakt parádně, počasí se umoudřilo, dokonce šli vidět normálně i hvězdy, takže úplná paráda to byla. No já koukal už v červnu na předpověď na 4. ledna. Samozřejmě, že na to člověk kouká, protože zima může být jakákoliv, ať je klidně minus 15, ale pokud prší nebo sněží, tak je to pro tyhle zápasy problém. Byl jsem z toho trošku nervózní, ani ne z toho důvodu, že by jsme zmokli nebo že by nám byla zima, ale z toho, že by to nehrálo. My jsme chtěli pomoct organizátorům v tom, že jsme byli maximálně flexibilní a měli jsme připravený program mezizápasového studia tak, aby skutečně jsme mohli flexibilně reagovat na to, co se bude dít. To počasí a ty podmínky tady jsou relativně dobré, mnohem lepší než při zápase druhé německé soutěže. Kolem nějakých 3-4 stupňů, navíc v průběhu třetí třetiny přestalo pršet, takže led by měl být v relativně dobré kvalitě. Rozhodčí může v podstatě požádat o úpravu ledové plochy kdykoliv, pokud on to uzná za vhodné v rámci bezpečnosti hráčů a možnosti tam hrát regulární zápas. Samozřejmě víme, že je to zcela mimořádný prostředek, který se neužívá při běžných utkáních, ale tady by to bylo na místě. To znamená, toto je jeden z nejzásadnějších instrumentů, který rozhodčí mají k dispozici. Nechci to říct špatně, já jsem měl ale pocity částečně dobré, protože v současné době v rámci využití sofistikovaných moderních technologií z předpovědí počasí jsem to teda nepřál německým kolegům, ale viděl jsem celkem bezpečně, že za 3/4 hodiny budeme v klidu a nám na ten zápas pršet nebude. Takže samozřejmě jich mi bylo líto, ale za nás jsem si říkal, že my budeme relativně v klidu. Štěstí při prvním duelu pršelo nakonec Drážďanům. Ledoví lvy sice s Liškami z Weisswasseru dvakrát prohrávali, nakonec si ale porazili 5-3. Hattrickem a nahrávkou navíc se blízkl Kanaďan Jordan Knextet. Skvělý zápas na začátek tady toho svátečního dne, viděli jsme 8 gólů, krásný ofenzivní hokej. Bylo vidět, že během toho utkání se zhoršuje kvalita ledu. Hráči si musí dát pozor na zbytečné chyby, ale my se teď těšíme na ten hřeb, pro nás, pro Čechy hřeb večera. Pořadatelé museli vyřešit ne zrovna jednoduchou věc. Vymyslet, jak fanouškům usnadnit výhled na ledovou plochu i ze spodních řad rozlehlé arény. Nakonec připravili vyladěnou vychytávku. Průhledné mantinely. Pro nás to bylo dobrý, protože jsme vlastně viděli na ten puk v rohu, kde jsme stáli vlastně na levelu hřiště a zde jsme viděli, co se tam děje. Nedokážu říct z pohledu hráče, jaký to je, a určitě to bude nezvyk. Ten puk prostě hledat pro skleným vlastně mantinelu. Ty průhledné mantinely, ty nebyly nejlepší nápad, úplně bych pravdu řekl. Já vím, že to bylo pro lidi, aby viděli vlastně všechno, i když se hraje třeba u manťáku, aby to šlo vidět, ale pro nás, pro golmany, si myslím, i pro hráče trošku jsou ty záchytné body jsou hodně důležité.
že jo, když tam lítáte po ledě, tam 10 lidí, každý vás chce srazit. Ze svého pohledu to bylo takový nezvyk na začátku, jak jsme vlezli vlastně na led, na ten trénink odpolední před zápasem, tak spíš tam ze začátku to bylo takový nezvyk, že najednou člověk vidí skrz manťák, ale během toho zápasu už jsem to nějak nevnímal vůbec. Tam, jak se člověk možná soustředil na hru potom už, tak mi to ani nepřišlo. Ještě nikdy jsem nekomentoval hokej v akváriu. Hokej, který se hraje v akváriu. Ono to tak to opravdu vypadalo. Samozřejmě pomáhá to jak divákům, tak i komentátorům, protože pokud se bojuje o puk u mantinelu, tak je vidět, co se tam děje. Průhledné mantinely byly naprosto dokonalý. Já jsem si všiml hned, jak jsem přišel na ten německý zápas. Říkal jsem si, proč tomu tak je. Bylo naprosto evidentní, proč tomu tak bylo, aby i ty diváci v těch spodních řadách viděli, co se odehrává na ledě. A bylo to úžasné a hrozně se mi to líbilo. Odstartovala druhá třetina, jsou to Pražané, kteří zvládli úspěšným způsobem vhazování a Řepík se i hned žene do ofenzivy a Michal Řepík se postaral o první střelu druhé 20-minutovky. Mahbod pouze posunul kotouč ven z pásma, Dvořák, Košťálek. A opět je to ta formace Martina Hantla, která nastupuje na začátek třetiny proti Řepíkově lajně. Košťálek dobře zasáhl na červené čáře a situace 3-2. Smejkal nepropasíroval kotouč na Řepíka, na druhou stranu hned může Litvínov s protiútokem, ne na dlouho, ale černožlutí na kotouči. No a situace znovu 2-1. Obrovská šance a Janus další famózní zákrok, tentokrát proti ráně Davida Tomáška. Tak ne, samozřejmě omlouvám se, byl to pravák, byl to obránce Jan Košťálek, který tady pálil z prostoru čárek. Tvrdá Košťálková rána, Dvořák vrací puk do ohně. Tomášek, Řepík, vrací kotouč Tomáškovi, který má teď otevřený prostor, obrovská příležitost a Sparta vede 1-0. Jan Košťálek je autorem prvního gólu při Open Air 2020. Krásně to Spartané sehráli. Opravdu možná těch prvních 10 minut, kdy je ledová plocha ještě v jakž takž udržitelném stavu, tak je doba, kdy tyhle ty kombinace fungují, kdy půjdou. Tady to Spartě pomohlo a Jan Košťálek, který si tam sjel za obranu a střílel z první, tentokrát už překonal dosud skvělého Jaroslava Januse a dává 9. gól v téhle sezóně. Pro Litvínov byl zápas v Drážďanech prvním v novém kalendářním roce. Na severu Čech si rozhodně neužívali klidného a pohodového Silvestra. Ba naopak, intenzivně řešili neuspokojivé sportovní výsledky spojené s obavami ze sestupu. A do toho chystali monstrózní akce. My jsme tím, že jsme hráli tohle, tak jsme měli nějaký zápasy odložený a oproti ostatním klubům my jsme měli asi 5 dnů volna. Takže tam jsme si ten den, dva užili těch vánočních svátků, ale jinak ten přelom roku nic moc to nebylo. Furt ty myšlenky se honily hlavou, jestli je všechno v pořádku, jestli je všechno připravené, jestli jsme něco nezapomněli, ať už to bylo vůči hráčům, vůči týmu, anebo vůči reklamním partnerům, že BPA, aby nepřišla nějaká pokuta a tak dále. Takže ty myšlenky tam probíhaly prakticky furt. Co jsme vyrůstali na Rybníku, tak jsme si to aspoň připomněli. Hrát pod otevřeným nebo na těch otevřených zimácích, tak jsme si to aspoň připomněli. Počasí vyšlo docela dobře, ten den předtím vlastně na trénink bylo úplně v pohodě. Bylo taky příjemný. Sice jsme se na to těšili, že to bude takový nevšední zápas, ale my tím, že jsme byli někde dole vlastně v tabulce, potřebovali jsme každý bod, tak jsme se na to chystali jako na normální zápas a se vším všudy. Takže se využilo i tady to, ty chyby nějaký, jsme si ukázali, co jsme odehráli vlastně tu poslední třetinu na Spartě moc dobře. Šli jsme do toho, aby jsme i vyhráli nebo získali nějaký body, což se nám nepovedlo. Dvořáček. Teď jako ninja se tam přihnal Kašpar a je z toho šance, ve které je Jarušek. Jarušek! A není to gól. Gól to je, ale neskončil tam puk, ale Jarušek. Ale se to nepletí. Já z té dálky jsem teď neviděl, jestli to byl Machovského zákrok. Každopádně v bolestech vidíme Jarůška, který narazil do tyčky branky jako před malou chvílí František Lukeš. Tohle bylo daleko bolestivé a okamžitě je tam litvínovský masér, který jde zkontrolovat rozsah zranění Richarda Jarůška, klíčového hráče. Tady ještě jednou skvělá práce Kašpara, který poslal Jarůška do breakové situace. Byla to tyčka. Jarůšek trefil tyčku a pak
narazil do branky. Z téhle kamery to uvidíme ještě zřetelněji. Mahbod trefil pouze Dvořáčka, ještě jedna rána, Litvínus rovnává na 1-1. Sparta vrstvila obranu. V obraně byli všichni hráči, ta Mahmudova střela byla zablokovaná, ale pak se ještě Litvínov dostal v nové ráně a tentokrát měl daleko větší štěstí. Tohle je radost v litvínovském sektoru. Byl to Jan Sčotka, který se dostal po Mahmurově přihrávce k nové ráně. Napálil to krásně. A Verva je zpátky v utkání. Sparta šla do bojů v Drážďanech se zkušenostmi z utkání pod otevřeným nebem před 4 roky v Brně, kde dokázala vyhrát nad Kometou. Na rozdíl od Litvínova měl tehdejší extraligový lídr v nohou zápas v Karlových Varech 2. ledna. Trenéři i proto připravili den před důležitým střetnutím na stadionu Rudolfa Harbiga netradiční trénink. Všechno to začalo tím, že my jsme měli naplánovaný s Karlovými Varama 2. ledna zápas a proto jsme se takhle rozhodli to pojmout i v rámci regenerace a když jsme věděli, že už tam přespáváme a dáváme si jeden den navíc a budou mít kluci sebou rodiny, tak z toho nám to vyplynulo, že kluci si dali takový kratší trénink, který stejně bývá po těch zápasech a zároveň jsme si objednali minimálně 2 hodiny ledu, proto jsme to takhle spojili, že kluci ne, že by se úplně flákali, ale měli, aby řekl, regenerační, svižný 30-minutový trénink a pak si tam mohli ještě přes hodinu vzít svoje rodiny a přítelkyně a děti. No. Přesně tady tohle bylo myšleno, že chvilku si zatrénovat, zapotit se, jak se říká, a potom ty rodiny tam namíchat do toho, ať si to každý užije, protože ne každému se podaří si zabruslit takhle na fotbalovém stadioně, takže je to něco speciálního a tím, že tým vlastně nám dovolil tady tohle, to si myslím, že je správný krok a super krok. Cestovali jsme asi 2,5 hodiny sem, dobře jsme se vyspali a teďka potrénovali. Syn je nemocný, takže babička hlídá. Teďka si tady užijeme nějakou srandu na ledě, zabruslíme si trošku a pojedeme zpátky a na hotel. Litvínov tím, že byl braný jako domácí, měl o trošku lepší, měl to všechno blíž, že jo, my jsme museli chodit přes víceméně celý stadion, ale bylo to fajn, akorát vyřešený. Tak ono celkově vždycky ty šatny v těch fotbalových stadionech jsou menší, že jo, těch fotbalistů není tolik, nás tam přijede grupa 30 lidí a celkem myslím, že chlapiska, takže my se nějak musíme poskládat vždycky do větších prostor a jich je třeba 15, takže oni se vlezou v klidu všude. Nebylo to nic strašného, myslím si, že si pořadatelé s tím poradili výborně a všude byla víceméně guma, ať se dá chodit v bruslích. Nebyli jsme tam dlouho, že jo, přijeli jsme na zápas, zase jsme odjeli, takže to bylo dobrý. Tím, že my jsme tam měli trénink den dopředu, tak člověk to vnímá nějak, že jo, ale je to trénink. Nesoustředí se na to člověk tak, jak když jde soustředit do zápasu a navíc ten zápas jsme hráli večer, kdy svítí reflektory na ten trénink nebyly. Takže zase úplně jiný prostředí a jiný záchytný body a všechno bylo nasvícený úplně jinak. Takže největší problém podle mě pro mě osobně byl to, že ta tribuna za tím mantinelem byla strašně daleko, takže člověk tam, kde už vidí lidi a ví, že prostě už tam není tolik toho prostoru, tak byla děura 50 metrů, takže ty puky, co třeba letěly vzduchem, byly daleko horší, ale naštěstí se hrálo po zemi, no, po ledě. Mahbod vyhrál buly, ale Spartané dokázali kotouč posunout do rohu kluziště tak, aby litvínovští nemohli vystřelit. Právě teď zazněl gong a siréna na znamení konce druhé 20-minutovky. Je to Jan Sčotka, který srovnal na 1-1. Honzo, to byla rána jako z děla. Vy jste se rozhodl, že do toho dáte takovou sílu, že i kdyby to Matěj Machovský chytil, tak to si jim prostě doklouže do brány. Ne, já jsem teďka už další dobu měl nějaký půst, bodový, gólový, takže jsem zavřel oči a prostě se tam narval a naštěstí to tam padlo. Fouká vítr, dole to občas pěkně zavíří, stěžuje to třeba bruslení? Asi ne, tohle nějak nepocituju. Myslím, že ta euforie z toho, jak to většina kluků hraje poprvé, tak si myslím, že to všem jezdí a lítá jako prase. Němečtí pořadatelé pojali první sobotní odpoledne nového roku jako velkolepou akci. Utkání druhé německé nejvyšší soutěže i české extraligy uvedli monstrózní show. Zápas Sparty s Litvínovem zhlédlo přes 32 tisíc fanoušků. Řada z nich přijela i speciálními vlaky, které vypravili oba kluby.
uvažovali o asi 10 autobusech, 15, pak z toho ale krystalizoval ten vlak, to bude asi ten nejlepší nápad a brali jsme samozřejmě tu finanční stránku potaz a ten vlak vyšel z tohoto důvodu i organizačně nejlíp. Ten vlak byl zajištěný, že čeká prostě na ty fanoušky, až skončí zápas, takže tam tohle to nehrozilo a to, jak to bylo uspořádané v Německu ze strany Dynama Drážďany, tak to bylo perfektní, protože oni vlastně jsou zvyklí každý zápas, co se týče fotbalového, vyprodávat, mají policii, městskou hromadnou dopravu, všechno je to skoordinované k tomu, aby ty fanoušci toho soupeře prošli prostě z nádraží přímo na ten stadion, přímo do toho požadovaného vlastně vchodu a tohle to bylo perfektně zorganizované, takže to si myslím, že tam s tím nebyl vůbec žádný problém. Litvínov se propojil s naším marketingem a ty to zařizovali. Z minulosti už ten vlak řešili i jiný kluby v rámci třeba extraligy, takže teďka ta dostupnost asi Praha Drážďany nebylo zas to tak složitý. Myslím, že lidi z tohohle byli úplně nadšení. Já myslím asi, že to tak i směřovalo, že věděli, že ta základna fanouškovská v Praze je taky velká, není to daleko, takže i když přijde Sparta do Litvínova, nebo my jdeme tam, tak je to takový asi nejatraktivnější soupeř. Ten kotel vlastně nebyl, jak není tak blízko toho, tak je to trošku jiný, ale tím zase, jak to bylo obrovský, ty ochozy velký a hokej vlastně nezvyk, tak zase to mělo úplně jiný rozměr, ten zápas úplně něco jiného, takže skvělý zážitek, zase člověku se to nepovede asi hrát někomu někdy, mně se to asi stalo jednou za kariéru, vypadá, že už se taky zahrává. Takže jsem rád, že jsem toho byl svědkem a účastníkem. Fanoušci se nešetřili ani trošku a byli slyšet, i když to bylo daleko, takže to si myslím, že bylo super a myslím, že pořadatelé v Německu k tomu pomohli, potom mají tou hudbou a takový, že se snažili hrát i české písničky. Ta atmosféra byla fakt opravdu neskutečná, jako nečekali jsme to. Němci prostě chodí na všechno a krásně to říkal Honza Homolka, prostě Němci by chodili i na závody motýlů nebo na gorotky. Prostě budou chodit, takže jsem vůbec neměl strach o to, že by tam ty Němci nezůstali. Já nevím, jestli by bylo reálný českýma fanouškama zaplnit ten stadion, já nevím, kolik to bude, co kolem 30 tisíc diváků. V tomhle samozřejmě ty německý fanoušci pomohli. Samozřejmě díky nim se ten stadion zaplnil. Jedna na obou stranách skórovali obránci Jan Košťálek a Jan Ščotka. Začíná třetí třetina tohoto utkání, ve kterém se uzavře účtování mezi Litvínovem a Spartou v základní části. To je také jistá rarita, že tyhle dva týmy na sebe už nenarazí ve zbytku základní části. Tomášek. Velká šance pro Spartu a Janus teď chytře musel improvizovat v situaci, kdy mohlo dojít k tomu, že Tomášek bude střílet pod ostrým úhlem. Tohle je ryzí fanouškovství, Libore. Přijet sem do Drážďan, strávit tady mnoho hodin v mrazivém počasí. A sledovat hokej. Krásný zákrok Machovského. Další výtečný počin. Kudrna. Tomášek ten potřeboval vystřídat. Kotouč nám proskákal až před Januse. Kudrna. Třeba od modré čáry, která Janusovi vypadla. Sparta vede! Vladimír Růžička se ocitl nikým neatakovaný před brankou a také spartanští příznivci. Mimochodem, pokud se nepletu, tvůj známý teď byl v záběru. Rána od modré čáry, která Janusovi vypadla, řekl bych takové první zaváhání Januse v dnešním utkání, kdy si nebyl úplně jistý tím zákrokem. Rána od modré a skutečně Janus teď jen vyrazil ten kotouč před sebe a Vladimír Růžička posílá Spartu po druhé v zápase do vedení. Podíváme se ještě z pohledu Robina Šíra, jak ta branka padla a jak se Růžička a jeho spoluhráči radovali z gólu na 2-1. U
Open Air v Drážďanech bylo vlastně výjimečné i tím, že poprvé na obrazovkách O2 TV Sport bylo možné vidět novou technologii helmetcam, to znamená kameru na helmě rozhodčího. My jsme byli ohromně rádi, že po několika měsíčním vývoji jsme konečně měli produkt připravený tak, aby vyhovoval rozhodčím, s kterými byl při vědomí toho, že oni jsou ti, kteří nesou váhu na hlavě a kteří mají s tím největší problémy, tak společně s nimi jsme celý systém vyvíjeli. Iniciativa nevzešla z naší strany, to je samozřejmě záměr vysílatele, aby poskytnul co nejlepší obrázek a dojem z toho vysílaného zápasu. My samozřejmě na tom spolupracujeme, protože v tom vnímáme určitě přínos pro kvalitu toho přenosu. I když to je ve finále obrovský benefit pro diváka, tak pro rozhodčí samozřejmě je to určitě zatěžující prvek. A to, jak obrazně, tak i přesně míněno. Je to záležitost, na kterou rozhodčí nejsou zvyklí. Ta váha helmy se mění a říkám, na začátku jsme naráželi především na neúplně technickou dokonalost toho připraveného zařízení. Takže já si myslím, že je to produkt zhruba tak sezony a půl, než jsme se dostali k nějakému řešení, které asi budeme ještě dál vyvíjet. Dostali jsme velice cennou zpětnou vazbu od rozhodčích, kteří podobnou helmu a podobnou kameru na helmě nosili na mistrovstvích světa. A z toho vyplynulo technologické zadání nebo ergonomické zadání, že všechno musí být na helmě, musí to být co nejlehčí, nesmí z toho vést žádné dráty a tak dále. Znamená, že toho rozhodčího to nesmí v žádném případě omezovat. Potom samozřejmě nastoupili komerční omezení, protože dát kameru na to nejlogičtější místo, to znamená na to čele té helmy, narazilo na to úskalí, že tam je nejdražší reklama, kterou rozhodčí nosí na sobě. Takže jsme museli dát nějaký nový systém, zároveň jsme museli respektovat přání rozhodčí, že každý chtěl mít svůj vlastní helmu, takže ten systém je samonosný. A co se týče té technické specifikace uvnitř té škatulky, které vidíte na hlavě rozhodčího a která mimochodem je z dílny šikovných leteckých modelářů, který vyrobili na 3D tiskárně, tak je tam kvalitní miniaturní HD kamera, jsou tam odlehčené baterie, speciálně připravené pro helmetcam a je tam odlehčený vysílač. To znamená, my jsme koupili nejmenší na trhu dostupný bezdrátový vysílač, vhodný pro broadcast vysílání. Rozebrali jsme ho, okousali jsme ho, zbavili jsme ho všech nepotřebných částí, upravili jsme antény, tak aby nikde nekoukali a to všechno jsme se snažili dát co do nejmenšího pouzdra. Původní navrhované řešení sobě zahrnovalo relativně dost baterií skrytých někde na těle toho rozhodčího. To všechno byla řešení, která jsme nemohli akceptovat, protože při kontaktu s hráčem, při jakýmkoliv dalším zásahu, jakýmkoliv předmětem, tak rázem se z toho stává, neříkám, že přímo zbraň, ale je to prostředek, který zvětšuje možnost toho zranění pro účastníky toho zápasu. Myslím si, že z metodického hlediska je to pro nás velmi užitečný prostor pro využití, protože ne vždycky to kopíruje na 1000% přímý pohled toho rozhodčího. Protože samozřejmě ta kamera nemá stejnou ohniskovou vzdálenost, není zaostřena třeba na ten pohled, kterým směřuje ten pohled toho rozhodčího. Navíc rozhodčí má tím směrem otočenou hlavu, jeho oči můžou směřovat třeba lehce jinam, ale za nás je to prostě v současné době nejvíc vypovídající zdroj, který napovídá o tom, co rozhodčí sledoval a kam upíral svou pozornost. Šotka by měl být u kotouče první, za ním jako stín Lukáš Rousek. Znovu Rousek za brankou, rychlá přihrávka, Janos výtečně teď vyrážečkou vytěsnil kotouč do strany. Rousek, otevřel se prostor pro něj a on ho využil! 3-1 Sparta! No a to je stejná situace jako před prvním gólem, co se týká té možnosti elektronické tušky. Zase na rozbor pro kluky, kdy Lukáš Rousek krásně hodil ramenama. Naznačil, že bude přenechávat ten kotouč hráči za sebou a místo toho vyjel na střed hřiště a oba hráči Litvínova se teď nechali opít tím rohlíkem a nechali úplně volného Lukáše Rouska. Teď to bude krásně vidět. Nejprve ta kudrnová rána. Tady Rousek v podstatě mimo střelecký úhel, oba hráči Litvínova si sjeli na obránce a nechali Rouska, který trefil
přesně, byl to Vladimír Růžička, který tady v podstatě vzal sebou dva litvínovské hráče a v podstatě na čárkách naprosto nechytatelná rána Lukáše Rouska. No a Sparta odskakuje na rozdíl dvou gólů. Ta vzdálenost proti normálnímu stadionu byla až dvojnásobná. To, co člověku při komentování pomáhá, jsou ty detaily. Když nevidí dobře na číslo hráče, vidí, kdo je na ledě, už umí z toho vyvodit, jaká další křídla jsou třeba s tím daným hráčem na ledě. Někomu pomůže, že třeba vidí dlouhé vlasy pod helmou. Někomu pomůže to, že někdo má žluté nebo oranžové tkaničky. Někomu pomůže určitá řeč těla. Je pravda, že jsme se museli trochu rozkoukat v první třetině. Já teďka přemýšlím, jestli nějaký jiný extraligový stadion z těch 14, kde stojíme. Není to tak. Není to tak, všude sedíme. Stáli jsme, protože to bylo dál, aby bylo lepší rozpoznávání těch hráčů. Tím, že zápas byl výjimečný, tak šlo toho pojmout i reportérsky výjimečně. Ani ne tak o tom dělat rozhovory s hráči, ale mě by strašně zajímalo, jak se prodávají klobásy, jak to funguje na tribunách, jak to vypadá v kotli. A ten úvodní nájezd na Terezu těsně před zápasem do toho kotle, to myslím, že byl fantastický záběr, který těm lidem dal důvod na ten zápas dívat. Fanoušci rozcvičili hlasivky, připravili si dlaně na tenhle ten výjimečný zápas a těší se stejně pravděpodobně jako hráči, jak určitě rád potvrdí přímo od ledové plochy Richard Tesař. Ríša, mám pravdu? Nemůžeme se dočkat tohoto výjimečného zápasu před kamerami O2 TV Sport. Netrpělivě očekáváme nástup obou týmů na ledovou plochu. To samé, když přijeli dva hráči k Richardovi, bylo to prakticky na půlce ledu, tak to vypadalo úplně bombově a zase šlo o to uvést ty lidi do něčeho výjimečného. Máme po rozbruslení a já stojím přímo na ledové ploše stadionu Rudolfa Harbika a vedle mě spartianský Lukáš Pech a litvínovský Richard Jarůšek. Lukáši, jaká je ledová plocha i v porovnání se včerejším tréninkem? Já musím říct, že včera to nebylo špatný, ale dneska je to o dost lepší. I když takhle počasí 5 stupňů na nulou, pršelo celý odpoledne, myslím si, že lidaři udělali skvělou práci. Richarde, podle vás, jaká je plocha ledová? Tak včera to bylo v hrozném stavu, ale to se dalo čekat. Trošku se to ubrusilo. Měli jsme rozbruslení, Sparta měla rozbruslení, vlastně všichni týmy a dneska zápas, takže dneska je to lepší. A pak i v komerčních pauzách, co mají hráči k pití, proč mají hráči samolepky, co znamená takový zápas pro golmana, protože kouká do světel, má jinou orientaci, nebyly mantinely, byly mantinely, ale nebyly reklamy. Takže tyhle zajímavosti a proto dva reportéři se osvědčili a pokud bychom někdy ještě dělali podobný zápas, tak to určitě zopakujeme. Zápas pod širým nebem má spoustu specifik a jedním z nich jsou nálepky, které si hráči lepí na lícní kosti. K čemu je to dobré, to nám poví litvínovský kustod Vlastimil Pospíšil. Tak je to hlavně dobrý kvůli tomu, že tady je jiný osvětlení než v halách a hráčům to vadilo při plexisklu, tak jsme vymysleli takovýhle nálepky, které mají údajně pomoc, ale Bůh ví, kde je pravda, tak doufujeme, že jim to pomůže a vyhrajeme. Tak abych byla vyvážená, vás poprosím nalepit mi tu litvínovskou. Děkuju, slušíme. My jsme se rozdělili práci tak, že já jsem se pohyboval více mezi střídačkami. Tereza byla spíše infiltrovaná mezi diváky, byla v kotlích, povídala si s maskotem, takže ona byla spíš víc na tu atmosféru. Já jsem byl blíž k té ledové ploše, což se samozřejmě smazalo v rámci těch flashových rozhovorů, kde jsme si oba dva rozdělili své týmy. Já jsem měl Spartu, Tereza měla Litvínov. Ten režim můj jinak byl takový, že samozřejmě příprava byla, měla jsem vytištěnou velkou spoustu materiálů, hodně věcí jsme probírali i s kolegy, s Honzou Homolkou, s Tomášem Zetkem, s Liborem Basíkem i samozřejmě s Richardem Tesařem. Takže jsme si vzájemně víceméně doplňovali informace, který kdo měl a pak to dalo dohromady takový balík ucelený, který si myslím, že opravdu stál za to. Pech. Dobrá předávka pro Růžičku, Blaine ještě stihl zastavit puk před modrou čarou. Forman prací kotouč Blainovi, teď výborná práce Lukeše. Ale ani tentokrát se Verva nedokázala dostat ven z pásma. Nepovede se to ani teď, nýbrž Spartané mají dobrou příležitost. Růžička, tyč teď zaschraňuje Januse. Pavelka jako jediný obránce a Jaro Janus je venku z branky a asi ani neviděl tu dorážku Richarda Jarůška. Litvínov už hrál v šesti a
Využitá přesilovka znamená, že to na stadionu Rudolfa Harbiga bude ještě drama. Ano, 5,5 minuty před koncem Vladimír Kýhos se rozhodl k obrovskému risku hrát bez brankáře. Ve chvíli, kdy Jaro Janus skákal na střídačku, padl gól Richarda Jeruška, jeho 15. trefa v téhle sezóně. Dorážka, tohle už bylo jednoduché, ale na živobytí si Jarušek vydělává hlavně před brankovém prostoru. Je na správném místě ve správnou chvíli. Teď to potvrdil. Pod otevřeným nebem se v rámci samostatné české extraligy poprvé hrálo v lednu 2011 v Pardubicích na plochodrážním stadionu Zlaté přelby ve Svítkově. O 5 let později připravila brněnská Kometa dvojutkání s Plzní a se Spartou na stadionu za Lužánkami. Zatímco na východě Čech bojovali se sněhem, na jihu Moravy při střetnutí s rivalem z hlavního města mrzlo až praštělo. V Pardubicích byly podmínky nastandardní v tom smyslu, že v rámci organizace nebylo podceněno v podstatě vůbec nic a byla tam, řeknu, červená linka směrem na pardubické letiště, někam na předpověď počasí pro stíhačky. Takže my jsme měli v podstatě opravdu odhad počasí, řeknu, na minuty přesně, jak to bude vypadat. Takže i když začalo poměrně hustě pršet, tak jsme rázem dostali zpětnou vazbu, že za 6 minut a 30 vteřin v podstatě, když to trošku jakoby odlehčím, takže to sněžení ustane. Takže my jsme samozřejmě při těchto druzích utkání velmi důležitá komunikace s oběma týmy. O tom tam vždycky se najde nějaký konsenzus a dohoda o tom, že jestli se ten zápas má přerušit, jestli se má udělat úprava ledové plochy. To znamená, tam proběhla komunikace s oběma týmy. Padlo prostě rozhodnutí, že s nějakou malou přestávkou se bude pokračovat, že ten výhled na to počasí je v pořádku. Já vím, že my jsme řešili v rámci toho, jaká byla předpověď počasí v Brně, to, jak to mají třeba nastavený v rámci mistrovství světa v lyžování, kdy ještě pustí atlety jakoby na to, aby mohli bez nějaký újmy absolvovat ten sportovní výkon. Vím, že nám tam všem byla obrovská zima, ale neblížili jsme se k nějaké nebezpečné hranici. To znamená, za nás jakoby ten extrémní mráz je samozřejmě pro všechny účastníky toho zápasu velmi, velmi nepříjemný, ale paradoxně ten průběh toho utkání ohrožuje asi nejméně. Pavelka, Jarušek před brankou, ještě dobrá příležitost pro Hýbla ze druhé vlny. Sparta výborně teď v obraně a Rosek je rychlý, tady bude dřív než Jarušek. Ne, to je Lukeš, který potom šel Rouskovi do těla. Tohle už je držení a Litvínov. Litvínov prohrává, on už nebyl čas ani na tu přesilovou hru. Sparta, i když ten gól do prázdné branky nedala, tak nakonec v tomhletom výjimečném utkání poráží Litvínov 3-2. Open Air 2020 byl výjimečnou akcí minulé hokejové sezóny. První zápas tuzemské extraligy hraný mimo území České republiky nabídl pro řadu jeho aktérů momenty, na které nikdy ve svých kariérách nezapomenou. Sparta si po výhře 3-2 upevnila vedení v tabulce, Litvínovu kazila náladu z parádně připravené akce porážka. I tak ale žlutočerní fanoušci po zápase tleskali. Věděli, že takový zápas jen tak nenavštíví. Bylo to skvělé, fakt jsme si to užívali všetci a pro mě osobně neskutečný zážitok, takže velmi se z toho těším, že jsem mohl taky na takýto zápas nastoupit. Určitě si budem pamatovat asi do konce. Já si myslím, že i ten hokej měl svoji kvalitu, že ty diváci si to užili, takže jenom víc takových akcí. Litvínov hrál dobře, nevím, jestli je to konečné číslo, ale měl 38 střel na branku, víc než Sparta. Je to dost podobné jako ten zápas, který jsme vysílali proti Liberci, tam také Litvínov rozhodně sahal po bodech, nebyl horší, ale co je vám to platné, když ty body nutně potřebujete, pokud by se něco podobného stalo Spartě, ta je na čele, ale Litvínov, ten je na úplném chvostu extraligové tabulky a každá taková porážka znamená výrazně složitější a trnitější cesta do play-off. Bylo to skvělý, nebo dodávali to litvínovský fanoušci, že to bylo skvělý, všechno se jim líbilo, povedlo se, ale škoda těch bodů, škoda toho výsledku. No, takže no, nepodařilo se, že jsme dali méně gólu než oni. No. Po tom zápase nás to mrzelo hodně, no. Chtěli jsme si to užít asi víc a díky tomu vítězství nebo aspoň nějakým bodům si myslím, že by to bylo lepší. To je takhle, trošku jsme byli zklamaný z výsledku a člověk si to pak asi neužije úplně naplno. V danou chvíli my jsme měli určitě nějaký body nahraný, takže nechci říct, že jsme si to přijeli užívat, každý chce vyhrát, ale obzvlášť tyhle akce, které dlouho o tom nikdo mluví a pamatujou si, tak z toho důvodu jsme to utkání chtěli prostě vyhrát. A já už jsem to klukům říkal v létě na tiskové konferenci, že tyhle utkání vyhrály hostující tým.
zápas herně nevyčníval nějak z toho extraligového průměru, ale je tam pořád ta výjimečnost, to množství diváků, ta mediální pozornost a to, že se hraje pod otevřeným nebem, takže tímhle ten zápas primárně vyčníval. Výborný zápas pro fanoušky a ti, co ho sledovali v televize a měli na co koukat. Máme to pomalu za sebou, všechno se povedlo. Asi musíme být nadšení z toho, co jsme viděli. Byla to skvělá atmosféra, hezký zážitek a já jsem se užil, z mé strany určitě. Německá preciznost, to je dobrý popis toho, jak to celé probíhalo, protože samozřejmě zápasy, které mají takovou monstrózní produkci, můžou mít spoustu komplikací, můžou mít zdržení v tom plánu, ale tady to opravdu skoro na minutu přesně vycházelo, jak to mělo být. Já se vzpomenu hlavně na absolutní profesionalitu, co se týká zázemí, co se týká fungování celé té akce. Taková ta německá preciznost, a to bylo naprosto úžasný. Já si myslím, že Outučko se k tomu postavilo dobře tím, že to nevzali jako obyčejný zápas nebo každý další zápas, ale udělali se k tomu speciální studia, speciální upoutávky. Takže i to bylo dobře, protože ty lidi o tom věděli najednou, nejenom litvínovský fanoušci a spartianský, ale vlastně všichni fanoušci po celé republice. Takže to kvituju.